otočit. Ani píču. Krista, chceš nějak podržet loď? Já tě podržím loď. A už mi to padlo. Ty vole, další. A tady je vlna. Ty vole, takže oba dva měli slušnej válec, ty vole. Ten druhý byl lepší, to byl tykrát horší, ten druhý. Ty vole, to je mega. Já nehrá. A vřenec tady hamr. Já se s tou nebavím.